Čus lidi, já vás zdravím u tohohle videa a toto video je tutoriál na Open Broadcaster Software. Takže najdeme si to OBS stránku www.obs.project.com. Tady musíte dát tato Windows, to stáhnete a objeví se vám toto. A teď co s tím? No, já bych šel rovnou do nastavení. Tak, tady do obecný, tady nic nedělejte a přejdeme na kódování. Tady použít CBR, to zaškrtněte, pak toto bitrate, to nechte, 2500, to je 720 HDčko, když streamujete i nahráváte, pak MP3 AAC, to dejte na AAC, to je úplně stejný, MP3 úplně všechno stejný. Pak toto formát, jakým to bude formátu, jestli to tady ten 48 nebo 441, blabla, já bych tam 48. Pak bitrate zvuku, tady dáš toto 128, to je kvalitka jak moje mama. Pak stereo mono, to je na jedno ucho a na jeden reprák, jakože to slyšíš na jednom uchu a stereo, že na dvou uších a nebo na dvou reprákcích. Tady dáš použít, jestli to chceš nějak obnovit, jestli máš slabší, tak ti doporučuju ke streamování 1500, ale já si můžu dovolit 1500 teda. Pak tady nastavení vysílání, tady si chceš dát výstup do souboru, to je nahrávání do souboru, tak si dej toto a můžeš nahrávat normál. Tady dáš třeba tady začít nahrávat a jedeš, tady si nastavíš blabla, ale k tomu se dostaneme. Tak. Tak, toto to je tady si chceš živé vysílání, tady dáš Twitch třeba Praha, tady dáš ten kód z Twitche, počkej, ti to hned ukážu na svým, až se to načte. Tak. Řídící panel. Tady dá vysílací klíč. Showkey. Tenhle pičus. Tady to skopíruješ. Dáš sem. A dáš použít, nic víc. A nebo jestli chceš na YouTube, tak musíš na YouTubeko, to ukážu, dáš svůj kanál, jestli máš kanál, tak si ho můžeš založit, události, nový přímý přenos, blablabla, vytvořit. Tady dáš, jestli chceš toto, jak jsem ti to doporučoval, tak dáš toto, jestli chceš 60 snímků za vteřinu, tak dáš toto, zaškrtneš, já to chci třeba. Teď, tady to vemeš, skopíruješ, dáš to sem, tady
ten kód vemeš, skopíruješ, dáš to sem, hotovo použít. A teď obraz. Obraz, tady můžeš, tady si nastavíš grafiku, jakou chceš, to na té desce je 1 až 2 grafiky můžeš tam dát. Já mám tady tu grafiku, je to úplně na píšťu, nechci být prostý, ale je to tak. Takže tohle 1280 na 720 poměr stran 16:9, nejlepší na celém světě. Tady dáš toto, to je v 720, jaký monitoru, vyber si, já to nebudu dělat, pak se mi to pochče. Tak, tady FPS 460 snímků, jak jsem tady dal na tom YouTubeku, tak musíš mít ale tohle 1200 na 1080, to je taky 16:9. A zakázat Aero, to bych nedělal, protože se ti to úplně pojebe, tady ten panel, jak máš tady ty ikony. A i 30 to ti nepomůže, když tam dáš, ale musíš tam zase dát toto na 720, aby to šlo jako na 720 a tak dále. Takže použít, jdeme na zvuk. Tady reproduktor si dej jako na sluchátka, nebo já nevím, co tam máš, třeba nějaký reprák, že by. Tady mikrofon, to si dej ten svůj šunel, nebo výchozí, to je taky to výchozí, víš co myslím, že jo? Nevíš, tak ti to nevysvětlím, to je úplně stejný jak ten mikrofon. Když si tady dáš, tak honem, teda pičus, ne. Tak, zpoždění milisekund, to jako, to ti nevysvětlím dopodrobna, ale milisekundy jako já nevím, asi když nahráváš, tak to má zpoždění, ale to je blbost. Takže u streamování asi 200 milisekund zpoždění, asi jo, asi tak. Tak dáš použít, nebo OK, ale to zavřeš, jo. Tady přejdeme na zkratky, tady máš blablabla, to nevím, ale tady si dáš třeba, nevím, co tam chceš, jedničku, si dáš num 1 a začít vysílat, třeba tady num 2, tady zastavíš si vysílání, tady začít nahrát, tady 4 třeba, tady 5, zastavit nahrávání. Tady 6, tady 7, tady 8, tady 9, 10 teda, počkej 10, 0 třeba, no, 0, je to tam, bam, tak, to si tam třeba nastav. Jestli chceš a pokročilý, tady verifá si dej, to je akorát na tvůj procesor. No, jestli máš 2,5 třeba GHz, tak si to dej. Já mám 3,5, ale to není rozdíl. Tady mine, kódování mineu, myslím, že tady když streamuješ, tak se ti to zastaví o, nevím, nějak nezastaví, ale bude mít zpoždění 2 sekundy. Tady bych asi všechno nechal, normální procesor, priorita, nechal bych všechno a teď dáme toto, nepotřebuješ, jo. Šumivá brána mikrofonu, takže minus 39 decibelů, tak, minus 27 decibelů, tak. To je asi ideální jako pro všechno, tady si dají 25, 200, 150. Počkám, než to budeš mít. Můžu pokračovat? Jo, dík.
Takže přepínač scén, takže tady máš, nevím, to jsem v životě nepoužíval, ani je to na prdlajs, takže server pinging, tady mi to najde jako moje, to jsou prostě města, jaký máš připojení k němu, ke streamování, hlavně to je, ale lepší je ta Praha. Paříž ne, tam je dlouhý signál, nevím jak si to tady jela. A lepší je Praha, protože já bydlím v nějakým Šulinově, skoro u Prahy, takže nazdar. Takže Praha. Praha doporučuji jako blázen. Takže dáš OK, jestli to máš nastavený. Počkej, tady si dám toto. Tak, jestli chceš, tady si dám náhled. Tak, tady jsem už dal, tady můžeš obrázek si dát. Dáš procházet, tady si vybereš třeba CSko, dáš a máš tady CSko a já ho tam nebudu dávat, protože tady mám jiný obrázek. Tady dáš třeba text, no. Jo, já už jsem to poznal, takhle. Tady si dáš prostě průhlednost 51 000 milionů. Nevím, tady tutoriál 2. Tak. Proč se mi to zaschlo? Dáš zase náhled. Tak, upravit scénu. Aha. Jo, takhle. A ještě se ti to posouvá trošku. A to je boží ten program na streamování. Je to fakt skvělý program. Tady můžeš dát movie, co to bude fakt. Snímání, jo, snímání. Jenže to nic nebude. Nic nebude. Protože to je na prdlačku, tady dáš odebrat. Tady si chceš upravit scénu, tak klikneš a dáš přesunout nebo zmenšit těma šlinama. Tak. A když chceš takhle, tak dáš CTRL, počkej, CTRL, ne, Alt, dáš Alt. Jo, takhle se to přesouvá, tak. Kdybys to měl třeba takhle, tak si dáš toto a můžeš to třeba zmenšit, třeba, nevím, na vyříznutí něčeho, ale takhle to je asi nejlepší. Tak. Tady jsem teda říkal začít vysílat. To začne vysílat jako v tom, jak jsem na Twitch třeba na YouTube. Začít nahrávat do paměti. Prostě jakože to je asi rychlejší, z paměť do souboru nahraješ a pak náhled a pak ukončit třeba. No, tak, to je asi všechno, já bych to tady ukončil. Mějte se dobře a odebírejte, lajkujte moje videa. Tak já se s váma loučím a čau.